Ahoj, já jsem Zdeněk Miller a právě se nacházím v pásmu Gazy na střeše nemocnice Al Lauda. Lékaři bez hranic v této nemocnici provozují dva operační sály, lůžkové oddělení a fyzioterapii. Tady za mnou vidíte 6 nových 2 kubíkových zásobníků na vodu. Pár jich ještě přijde tamhle na tu střechu, nicméně ty ještě nejsou, tak kdybyste jich pár mohli koupit v naší virtuální nemocnici, tak by to bylo fajn. Díky moc.